Já děkuji panu předsedovi Pražského sdružení, panu Františkovi Peckovi, za to, že zahájil toto setkání. My jsme ho zahájili písničkou A Nation Once Again, neboli znovu samostatný stát, což je irská písnička. Irsko se stalo nezávislé, pokud se nemýlím, ve stejný rok, jako se osamostatnilo Československo od Rakouské říše v roce 1918. Takže proto tady ta symbolika, protože tato píseň byla součástí vlastně zahájení aktivit Strany svobodných občanů. Jsme již po třetí zde, v den, který jsme nazvali Den nezávislosti, abychom si připomněli, že nezávislost je důležitou součástí naší existence a že pokud nezávislost nemáme, tak v takovém případě si těžko můžeme rozhodovat o svých záležitostech tak, aby nám to vyhovovalo. Dovolte mi, abych na úvod řekl pár slov k tomuto dni. Října 1918 vyhlásila naše země nezávislost na nadnárodní říši, na mocnářství, které se stalo nereformovatelným molochem, molochem, který neslavně skončil krvavou válkou. Samostatná první Československá republika se všemi svými nedostatky se stala na 20 let ostrovem stability, prosperity a zdravé měny, sevřená mezi totalitní Německo a Sovětský svaz, které své obyvatele dusily hyperinflací a upevňovaly socialismus ve svých zemích. A viníky vlastních potíží samozřejmě hledali jinde než u sebe. Byli přesvědčeni o vlastní nadřazenosti, o nadřazenosti jejich ideologií, jejich ras nad ostatními. Německo rozpoutalo druhou světovou válku, kterou zaplať pánbů po zásluze prohrálo. A Československo, bohužel, místo aby se pak stalo opět nezávislým a svobodným státem, upadlo do područí komunistického Sovětského svazu. A příliš mnoho českých intelektuálů se opilo socialistickým snem a přispěli tak k tomu. Tedy po těch 20 letech svobody a nezávislosti první republiky následovalo dlouhých 51 let totality, nesvobody, utrpení a bídy. I Sovětská říše v roce 89 padla a Češi znovu získali svobodu. Dokázali také pochopit tužby Slováků po nezávislosti a svrchovanosti. Rozdělení Československa se stalo skvělým, řekl bych obdivuhodným příkladem mírového rozdělení federálního státu. Dnes, jak známo, jsou vztahy Čechů a Slováků nejlepší, jaké kdy byly. Vděčíme za toto, jako za mnoho jiné, člověku, který ctil právo člověka na svobodu a právo lidí na samostatný stát. Tímto člověkem je samozřejmě náš nynější prezident, pan Václav Klaus. Realitou se stala samostatná Česká republika v roce 1993, která nebyla zatěžovaná spory o federální výdaje, o řízení společné měny. Tato nezávislost tedy trvala pouhých 10 let. A naši mnozí intelektuálové se opili novou ideologií, tentokrát europeismem, neboli vírou, že vše bruselské je dobré a vše české je malé a ubohé. Vláda ošálila občany falešnou jednostrannou kampaní placenou z peněz daňových poplatníků. A mnoho českých voličů, kteří pak v referendu o vstupu do EU hlasovali ano, prostě myslelo, že hlasuje o vstupu do oblasti svobody, práva a prosperity. EU se tváří svobodně a demokraticky. Jaká je ovšem realita? Ignoruje rozhodnutí voličů, která nedopadnou podle oficiálních přání. Nedodržuje svoje vlastní smlouvy. A samozřejmě uvaluje na občany jednu regulaci za druhou. Žene vlády do dluhů a závislostí.
Výsledkem je znefunkčnění demokracie na národní úrovni, deziluze občanů a samozřejmě hospodářský úpadek. Abychom se tomuto postavili, založili jsme před 3 lety Stranu svobodných občanů. Děsí nás nezodpovědnost, krátkozrakost či zbabělost, s jakou evropští lídři a jejich slouhové ženou Evropu do světa dluhů, vzájemných závazků, výčitek a nesnášenlivosti. My chceme mírovou spolupráci, chceme svobodu, chceme dobrovolnost, chceme svrchovanost. To je to, co chceme. A jeden prominentní novinář, pan Macháček z Hospodářských novin, nás kvůli tomu označuje za největší nebezpečí pro demokracii, za větší hrozbu, než jakou je fašismus. Stejně jsou ovšem označováni naši přátelé a spojenci v zahraničí. Naší spřátelenou stranou je Strana za nezávislost Spojeného království, vedená Nigelem Faragem, která vytrvale usiluje o totéž, co my zde, o svobodu a o nezávislost. Proto chci na tomto místě říct, ať žije Nigel Farage, ať žije UKIP. Máme přátelé, nové přátelé na Slovensku. Je to Strana Svoboda a solidarita, vedená Richardem Sulíkem, která odmítla servilní službu Evropské unie na účet slovenských daňových poplatníků. Odmítl schválení navýšení eurovalu i za cenu ztráty vlastního postu. A já věřím, že nakonec to voliči pozitivně ohodnotí. Přeju Richardovi Sulíkovi co největší úspěch v předčasných volbách. Proto říkám, ať žije Richard Sulík. Za slovenské vlády zavinila samozřejmě nepovedená premiérka paní Iveta Radičová, které byla milejší dohoda se socialistou Ficem. Dalo by se říct, že i my v České republice máme takovou Radičovou. Osobu, která se tváří jako lídr pravicové strany, která ale ve skutečnosti nesebevědomě slouží Bruselu. Je to náš premiér, nepremiér Petr Nečas. Dámy a pánové, Nečasova vláda dělá samozřejmě pravý opak usilování o svobodu. Zvyšuje daně tempem, které nemá obdoby. Schválila tento týden vyvlastňovací zákon, jaký by snad neschválil ani pan Paroubek. Nečasova vláda stihla za 2 roky zadlužit naši zemi o dalších 250 milionů korun. Neváhám proto říct, že čím dříve Nečasova vláda skončí, tím lépe. Vážení občané, přátelé svobody, chtějte svobodu, chtějte naši státní nezávislost, abychom se všichni mohli opět stát svobodnými občany. Děkuji vám za pozornost.